Names of countries. Europe. Albania. Albánie. Albanian. Albánská. Andorra. Andora. Andorran. Andorská. Belgium. Belgie. Belgian. Belgická. Bosnia-Herzegovina. Bosna a Hercegovina. Bosnian. Bosenská. United Kingdom. Spojené království. British. Britská. Bulgaria. Bulharsko. Bulgarian. Bulharská. Denmark. Dánsko. Danish. Dánská. Germany. Německo. German. Německá. Estonia. Estonsko. Estonian. Estonská. Finland. Finsko. Finnish. Finská. France. Francie. French. Francouzská. Greek. Řecko. Greek. Řecká. Ireland. Irsko. Irish. Irská. Iceland. Island. Icelandic. Islandská. Italy. Itálie. Italian. Italská. Croatia. Chorvatsko. Croatian. Chorvatská. Liechtenstein. Lichtenštejnsko. Liechtensteinian. Lichtenštejnská. Lithuania. Litva. Lithuanian. Litevská. Luxembourg. Lucembursko. Luxembourgish. Lucemburská. Malta. Malta. Maltese. Maltská. Macedonia. Makedonie. Macedonian. Makedonská. Moldova. Moldavsko. Moldovan. Moldavská. Monaco. Monako. Monegasque. Monacká. Montenegro. Černá hora. Montenegrino. Černohorská. The Netherlands. Nizozemsko. Dutch. Holandská. Norway. Norsko. Norwegian. Norská. Austria. Rakousko. Austrian. Rakouská. Poland. Polsko. Polish.
Polská. Portugal. Portugalsko. Portuguese. Portugalská. Romania. Rumunsko. Romanian. Rumunská. Russia. Rusko. Russian. Ruská. San Marino. San Marino. San Marinese. San Marinská. Sweden. Švédsko. Swedish. Švédská. Switzerland. Švýcarsko. Swiss. Švýcarská. Serbia. Srbsko. Serbian. Srbská. Slovakia. Slovensko. Slovak. Slovenská. Slovenia. Slovinsko. Slovenian. Slovinská. Spain. Španělsko. Spanish. Španělská. The Czech Republic. Česká republika. Czech. Česká. Turkey. Turecko. Turkish. Turecká. The Ukraine. Ukrajina. Ukrainian. Ukrajinská. Hungary. Maďarsko. Hungarian. Maďarská. Belarusia. Bělorusko. Belarusian. Běloruská. Cyprus. Kypr. Cypriot. Kyperská. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.